mám milou povinnost sem pozvat ke mně na pódium milého a vzácného hosta, který tady u nás není poprvé, Sedlčany velmi dobře zná, rád sem jezdí, jak jsem se už zmínil. A tím hostem, který mezi nás teď přichází, je prezident agentury Dobrý den, Miroslav Marek. Míro, já tě poprosím tady vedle na ten mikrofon, jestli jsi... On je vyšší, takže to akorát bude na tu tvoji postavu. Dobrý den. Takže já tě srdečně vítám opět po dvouleté přestávce v Sedlčanech. Co se za tu dobu, co jsme se neviděli, událo? No, chtělo by se říct, že byl covid, takže nic. No, ale přece jenom určitě něco. Ale přece jenom něco, no. Tak, jako doba to byla těžká, vy jste to všichni prožívali taky, tak co bych vykládal, ale... Upřímně řečeno, jenom taková zajímavost. Naštěstí už je pryč ta zajímavost. Pro nás jako významným zdrojem obživy je návštěvnost v Muzeu rekordů v Pelhřimově. A my jsme ho museli mít 255 dní zavřeno. Přičemž první tři měsíce to bylo tak, že v Pelhřimově nebyl ani jeden nakažený. Takže ty opatření byly všelijaký, ale naštěstí našli se i takoví nadšenci, kteří i přes všechny ty karantény konali nějaké rekordy, takže my jsme třeba zaregistrovali jakéhosi maratonce, který když byl po čtvrté ve 14-denní karanténě doma zavřený, už to nemohl vydržet, ty nohy už mu jakoby skoro běhaly sami, tak prostě mezi kuchyní a obejvákem si postavil ze stolu a ze židlí takový okruh, který měřil 13 metrů a 75 cm a tam prostě uběh maraton. Takže navíc nám to poslal, protože my jsme tam nesměli, on by nás nakazil, že jo. Tak on si tam postavil nebo pověsil tu kameru a pak nám poslal těch téměř 6 hodin záznamu z toho, že to bylo nepřerušeně. Náš počítač to málem zbořilo, když jsme to natahovali, ale prostě chci říct, že lidi jsou úžasní a i ve chvíli, kdy prostě nějaký příkoří, tak pořád se něco děje. Krásná, jak je to s chtěl teď říct, že si se počítá, kulturně stváříme tu co tady máme napsanou, takže to počítáte, tak bude bez vadí. Ahoj, bylo, no a tady, takže, jak jsem říkal, pro nás píše Navarová, Anna K. pro nás píše a i Miloš Jelen nám dělá texty. Kromě toho, že si je píše sami, takže... Výborně, takže tichá tak, no. Noc. Je to pravda. Tak. Teď budeme cestovat časem, písnička se jmenuje Půl čtvrtý ráno. Tak a domů autem už nejedeme, to vypadá. Ano, výborně, děkujeme. Výborně. Děkujeme za svařáky. No a dobrý večer nastal. Rozkrání celý vesmír, už nebudu myslet na kraviny. A věci, co nesmí, kam vrací zrak, když slyším zvony, svobodně
měsíc a můžu s tebou být. Z války nací, když nejde sílu, lehce práci, když západ slunce, to strmou ruka, že to je krásný den. To je krásný den. To je krásný den. Krásný den. Na na na. Úžasný. Tak díky. Zeptám se ještě na jednu věc. Sledujete vy jako agentura i tu mezinárodní, tu Guinnessovu knihu rekordů, ty rekordy? Zajímáte se o to, co se děje, co je zrovna, jste v kontaktu? My to samozřejmě sledujeme, ale jenom tak řeknu zpovzdálí. My jsme dlouhý leta dělali český dodatky pro tuhle světovou knihu rekordů. Nicméně potom tam došlo k nějakým změnám, koupil to jiný vydavatel a všechny ty národní dodatky a Francouzi je měli třeba rozsáhlejší, než byla ta vlastní Guinnessova kniha rekordů, zrušil. No a od té doby už ta redakce se chce komunikovat pouze s tím, kdo ten rekord koná, takže my, i když jsme třeba pomáhali řadě těch rekordmanů z Čech nebo z České republiky, k tomu zápisu, tak teď už to neděláme, protože prostě to jakoby není žádoucí. Nicméně samozřejmě, že se o to zajímáme, protože za prvé občas člověk narazí na nějaký světový rekord a ví, že hodnota českého rekordu je vyšší. A za druhé je to trošku inspirace. A teďka už přichází ta chvíle, kdy odtajníme, a já tě poprosím, aby si řekl, kolik lidí, že letos prošlo branou a tím pádem, jaké číslo konečné se zastavilo na sčítacím zařízení. Tak, já než to ještě řeknu, tak bych chtěl požádat vás, kteří ještě pořád máte tu koledu někde u sebe, nemohli byste ji tasit? Výborně, je to přehlídka, LPček, hlavně. CDčka, kazety, zkrátka, všechno s koledami. S koledou na jednom místě se tady na Sedlčanském náměstí sešlo 257 lidí, což je nový ustanovující český rekord a vytleskáte sami sobě, anebo těm, kteří s tou koledou přišli. Přesně tak, Miro, díky vám všem, kteří jste přišli, kteří jste si přinesli tu koledu, kteří jste podpořili tenhle rekord, ten potlesk samozřejmě, a to patří vám, protože bez vás by to samozřejmě nemohlo být. Takže... A poslední věta. Prosím vás, mám na vás takovou prosbu. Zapište si to za uši. Ta doba byla taková mizerná, teď mluvím o tom covidu, je to pryč a je potřeba, aby jsme se zase všichni dali dohromady. A jeden ten dílek z toho dávat se dohromady souvisí s tou kulturou nebo nějakým scházením se a tak, a je potřeba, aby jsme, a mluvím i k nám, kteří třeba něco pořádáme, ale potom máme svůj volný čas a ten bychom měli kromě jiného využít i tak, že, a to je ten můj apel, choďme na ty akce, protože jestli na akci přijde 1000 lidí nebo 10, pro toho pořadatele je to úplně stejná práce. A té práce není málo a je potřeba všechny pořadatele, kteří se snaží a něco organizujou, neodradit. Až dojde k tomu, že oni se na to vykašlou a nebude se co divit v této mizérii, která teď je, tak pak si budeme stěžovat, že není kam jít. Ještě pořád my je. My se na to nevykašleme. Tak je to dobrý. Tak děkuju. A děkujeme všem. Já děkuju moc krát za knihovnu, že jste všichni přišli. Hurá, vytvořili jsme nový český rekord a já věřím, že za rok překonáme sami sebe a že nás tady ta tisícovka v tom kulichu z bambulí na tom náměstí bude. To je výzva.
Bylo nás tady 900, potřebujeme přes 900 lidí, aby přišlo v Kulichu z bambulí za rok. Dáme to? Já koukám, že někdy přišli už teď. Jasně, Kulicha z bambulí máme doma totiž úplně všichni, takže jde jenom o to přijít. Tak já moc krát děkuju Mírovi Markovi, že k nám zase do Sedlčan přijel. A děkuju ještě jednou vám všem, že jsme vytvořili nový český rekord. Tak já taktéž, Míro, děkuji za to, že jsi mezi nás ze Sedlčan přijel. Tady takový malý pozdrav ze Sedlčanska od manželů Hejhalových, který ti bude možná připomínat tady Sedlčansko a samozřejmě tady něco od sponzorů. Tak moc děkuju. My také děkujeme. Vám i vám.